Tak, zdravím vás lidi u dnešního videa a dneska začínáme netradičně bojí o pevnost. Takže, o, ne. To jsem nechtěl, to mě nebaví. Obrana je nuda. Co tady je? Lord co? Týmu vypadá, že nikdo není. Ne, my máme zase toho rangera, tyjo. Ale oni nemají trpa, oni mají jednou ty trpa. Dream, cože Dream? To si děláš kozy, ne? To asi těžko, tyjo. Horlivý rytíř, ten by mohl něco uhrát, ten var. Další horlivý rytíř. No, možná by mohli něco uhrát. Tak, já půjdu asi spodem. To viděl na spodní ruš. Tak to možná ani tak ruš nebude. Tak, a abych to viděl na střed. Počkej, jsme dva trpoši. Kulata chce? Co to je kulata? Je něco jak kulata, ale s... Pojď, půšnem to tam trošku. Pohoda Honza, jo. Jo, za to dělo jsem dostal dost. Co to tady je? Proč tady rašuje? To nehraje, nebo co? No, tak to jsme v čoudu asi. Tak čau, kámo. To ještě mi to jde? A tak dlouho jsem tu nehrál. Takže bych je zkusil trošku ze zadu ošolichat. Není tu nikdo? Čau. Ne. Uf. Tak jo. Jo, tady ničí bomby. To je hodně záslušná činnost. A kvůli tomu má taky horlivého rytíře. Že je tak dobrý a může ničit bomby. Pytle, ten mage má sílu jak prase. No, uděláme to takhle.
pomoc. Vypadá to na Wreck in Peace. Jelej! Tak to je škoda, jsem uskočil přímo do toho, no. To bude GG. Ten stav by mohl něco zahrát. Má 5000 naboukané, takže předpokládám, že má velkou obranu, takže by tam nějakou dobu je mohl šmrlat. Ale uvidíme. Tak on je nejde šmrlat, on jde totiž rovnou... Dobře, ještě jsem ho sejmul. Koně, já už jsem si chtěl vybolovat koně. Stav už má konečně nějaký ten damage. Jako mohli bychom to, protože máme toho vara, mohli bychom to ubránit. Podle toho, jak hodně budou pushovat. Tak stav je dead. Ještě tam máme někoho na středu. Oni to už postavili, ten kulový bimbo. Tyjo, dobře mířená. No to tam sice, tyjo, no to je, to asi nedáme 4 minuty, je dost dlouhá doba. To beranidlo to problém nedělá, chtělo by to spíš, no, máme to všechno propušované. Tak, beranidlo je v čoudu. Dělejte, vařičkové! Tak, pozdě. Tam zase pušu na vrchu k sakru. No dobře, tak půjdeme, zkusíme nastřelat, tam už to postavili, no tak to je na prd. To je na prd. Tak, co budeme dělat teď? 2 minuty. One hit, one kill. Co tam má 200 000 nabuchaný, jo? Zabijte ho tady toho šulínka.
Mhm. Ten VAR začal pozdě hrát. Škoda. $173,000. Ani nevím, jestli jsme hráli v 6 nebo v 5. Čo, ta to dobře propušovala. Ten měla dimiči. I to no, už. Kdyby to nepušovala, tak bychom možná mohli vyhrát. Co to je? To ta vůbec nehrála, nebo co? A ten Marshall, tyjo, to je... no nic. Tak, a máme tu další zápas, tentokrát zase zavara. Nevím, co se chytlo. 5v5, klasika. Takže, tak to bude špatné. To bude špatné. Tihleti... Dejte si tam, jaké chcete slovo zprosté. A můžete si tyhlety pojmenovat, protože to jsou... Já to nebudu ani vyslovovat. Nás rozmlátí jako kaši. Ještě jsou v týmu. To se nemá cenu asi zatím ani honit. Ale tak co, nebudem to vzdávat, uvidíme. Nebudem to vzdávat. Ti jsou nakoupení, nafarmení a možná i něco navíc. Tak, tady jim stačí úplně jeden na vlajce, co? Jestli tuhle vlajku donesu, tak to bude zázrak. Aspoň to bude rychlovka, no. Kaž to nesnímá v týmu? Tak je snímá. No ani zůstanu asi na vlajce. Evidentně to nemá cenu útočit, tento tady na to sere.
Kurník, nemám žádný skill. GG. No, to byla rychlovka. Tak si počkáme na další zápas. Tak, máme tady další vlajku. Tak jsem zjistil, jestli bude trošku lepší jak minule. Jo, takže tři varo. Tyjo, toto je převarováno, takže počkej, takže to uděláme trošku jinak a budu stát na vlajce. Aby se neřeklo. Uf, to je varu. Varu Habakuk. Doufám, že to nebude i nějaký damager, by mi sundal. Kam šli? Opičáci. To zase není špatná hra, to je taková oddychovka vždycky, člověk si postojí na vlajce a jenom čeká. Jo, už jim to někdo lívnul, jo, dokonce. Tak hodíme větší regen. To nevím, jestli pro tu lajku náhodou nemám jít já, protože jak to tak vidím, tak horko těžko se jim to nosí. To jo, a to by to musel někdo pochopit a stát místo mě na vlajce, že jo. No nic, asi se pro tu vlajku vydám, protože... jako... jdu pro ní. Kurň, já jsem si vyplýcval to.
sakru. Drží to pevně, no. Drží to pevně, a díky tomu, že mají tu zombiu, jinak by už byli... by se jim to nandali. Ty vole, tady ten tajček, na co ten? No to jsou... to... tyjo... To, co si člověk neudělá, to prostě nemá. Ooo, oh, ona mi tam ještě prcla vír. Ta buchta. Ne! Kradu na vlajku, rychle. To je zase tady ten. Chudák, to mi snul. Jo, takže zombie je dole, takže to je super. Jo, už se zřejmě čeká vyřazení. Co chceš vlajku, opičáku, trpaslícký? Zasloužíš si ji? A jo, měl dobrý dymí, zasloužil si ji. Mně se ten jeden var livnul, no. To byla škoda. Mohla to být větší sranda.